Zdravím všechny nadšence, kteří sledují náš kanál. Pokud ještě ne, tak zvažte odběr, jelikož takových videí tady děláme opravdu spoustu. V tom dnešním se podíváme na kombinaci pouzdra na zbraň a pouzdra na zásobník od společnosti Sitek. Pojďme na to. Stále nevím, jestli to vyslovuju správně, nicméně tady vidíte, jak se to píše. Sitek je to čínská společnost, která je na trhu teprve krátce, nicméně už za tu dobu ukázali, že opravdu pouzdra na zbraně umí. Využívají k tomu military grade polymer, to znamená umělou hmotu, která má standardy pro armádu, je velice pevná, tvrdá, krásně v tom ta zbraň drží, zároveň se to hezky chová, nekroutí se to zbytečně moc, tvrdost tak zkrátka akorát. Podíváme se na to pouzdro, podíváme se do toho balení, vlastně co nám tady Sitek připravil a asi se nemusíme ničím zdržovat a pojďme rovnou na věc. Co se mi líbí na pouzdrech od společnosti Sitek, vlastně na té společnosti jako takový, je to především to, že si ty pouzdra dělají, designují a vyvíjejí sami. Takže nekoupují si někde žádné už hotové patenty, ale zkrátka se snaží mít vlastní řešení, což jim opravdu funguje. V tomto případě se jedná o pouzdro T-Tam Smart. Je to vlastně pouzdro, který má palcovou pojistku, nicméně je to trošku jiná pojistka než v případě té kloboučkové, za chvilku si ukážeme. A máme zde i univerzální pouzdro na zásobník, který je dělaný na 9 mm zásobníky. Spolu s tím dostanete samozřejmě i malinkou sadu, kde jsou imbusy a náhradní šroubky. Moc se mi líbí, že i tohle nám sem vlastně dává společnost Sitek. Pojďme začít tím nejmenším, tedy pouzdrem na zásobník. Jak jsem říkal, je to univerzál pro jednořadý i dvouřadý 9 mm zásobníky. Podíváme se, jak to pouzdro se nastavuje. Velice se mi líbí ten styl, ten směr. Ve spodu máte malinký imbus, ten povolíte, aby to pouzdro bylo upravitelný. Následně takováto ouška na bocích, který zmáčknete, tak lze vlastně zvětšit objem toho pouzdra. To znamená, že v tomto případě by to bylo třeba na jednořadý zásobník, ale my to můžeme zvětšit, aby se nám do toho vešel i ten zásobník dvouřadý. Doporučuji moc nepovolovat ten spodní šroubek, aby vám někde při tom nastavování nevypad. To by určitě nebylo příjemný, ale věřím, že jste šikovnější než já a že vám to půjde dobře nastavit. Takže vezmeme například prodloužený zásobník do 19 Glocka, zasuneme dovnitř do toho pouzdra, upravíme objemově tak, aby nám co nejlépe sedělo, aby to sevření bylo přijatelné, což v tom případě je. Následně dotáhneme ten spodní šroubek a máme krásně funkční pouzdro na prodloužený zásobník u Glocka. Co se týče té spony, která nám to drží na opasku, jedná se o klasickou klopku, kterou vezmeme ve spodní části, odjistíme, vytáhneme tu zadní část a vlastně to zahákneme za jakýkoliv opasek. Je zde vidět, že máme dole takovýhle mantinel, který si můžeme výškově nastavit podle toho, jak máme velký opasek. To znamená, když mám velký služibák, můžu to mít takhle pěkně vysoký, když mám něco menšího, zkrátka to jenom dám trošku níž. V tom případě třeba ještě o jednu. Tak, krásně mi to sedne na ten opasek, jenom to zajistím, zacvaknu dole. Dám tu pojistku, krásně to drží, nikam se to neposouvá. Za to je především zodpovědná pak ta část, taková manžeta, která nám to vlastně drží celý pohromadě. Opravdu hezky řešený pouzdro, líbí se mi, že tady můžete nastavit vlastně to sevření zásobníku, jakož to je určitě hrozně důležitý. Každý to má rád trošku jinak, vlastně ten odpor při tom tasení, hezky to vypadá, krásně to funguje. Opravdu jsem z tohoto malého pouzdra nadšený. Stejně jako to pouzdro na zbraň bylo vyrobený z military grade polymeru, to už jsem vám před chvilkou říkal. Jenom si to sestavíme zpátky a pojďme se podívat na samotný to pistolový pouzdro. Jak jsem říkal, tohle pouzdro je ničím zajímavý. Nejenom, že klasicky má pádlo, který má na druhé straně pogumování, takže to hezky drží na tom těle, ale zároveň má tu palcovou pojistku. Ještě dřív, než vám řeknu, jak to přesně funguje, si vysvětlíme ten mechanismus.
Dejme tomu, že jste někde, máte u své pistoli, klasická ukazováková pojistka je velice výrazná, někdo si může všimnout a může vám po té zbrani šáhnout. Nicméně v tomhle případě zepředu nic nevidíte, zkrátka ta zbraň nejde bez toho, aniž byste tu palcovou pojistku zmáčkli, vytáhnout. Takže se nejedná o samosvorný pouzdro, ale pouzdro, který nám drží pomocí tohohle z toho palcového mechanismu. Jak to celý funguje? Uvnitř máme takovou malou brzdu, takovou zábranu, která v okamžiku, kdy tam vložíme zbraň, zapadne, drží se vlastně za lučík spouště, takže tu zbraň hezky fixuje na tom místě. V okamžiku, kdy chcete tasit, vkládáte ruku směrem ke zbrani, jak vidíte, tak palec krásně dopadne na tu pojistku, jenom ji stisknete dolů a vytáhnete zbraň nahoru. Co je paráda, že takovýhle pouzdro nabízí plnohodnotný úchop. To znamená, nemusím se zde vyhejbat nějakým věcem, nějakým dalším částem toho pouzdra, ale krásně mi zapadne ruka přesně tam, kam potřebuju. Jak je vidět, palec dopadá na to místo, jenom stisknu pojistku, vytáhnu zbraň nahoru. Opravdu velice hezky řešený. Další výhoda tohoto pouzdra, kromě toho, když pomineme ten mechanismus, je pak v tom, že můžete si jak regulovat výšku zavěšení toho pouzdra o nějaký centimetr a půl, tak můžete to pouzdro kompletně sundat a namontovat ho na nějakou jinou platformu. Společnost Cytec má neuvěřitelně velký sortiment, co se týče ekosystému. To znamená, nemáte tady jenom pádla, máte i klasický spony, klipy, máte stehenní platformy, máte podpažní pouzdra a podobné věci. Díky tomu systému můžete pouzdro zavěsit i na jakoukoliv jinou platformu. Určitě vám sem dám potom video, až ho samozřejmě natočím, kde budu rozebírat celý ten ekosystém, ukážu vám, jak se to doplňuje, jak to zhruba spolu funguje a co vlastně můžete od takového jednoho obyčejného pouzdra, na první pohled obyčejného pouzdra, získat. Ještě jednou se podíváme, jak do toho ta zbraň zapadne. Naprosto jednoduše, velice snadno zajištěný. V tomhle případě mám zbraň přidělanou na sebe pomocí pádla, který je velice tuhý. Má tady takovouhle brzdu, takovouhle hráz, která nám zabraňuje tomu, aby jsme to omylem vyškubli, nebo kdyby nám chtěl někdo vyndat tu zbraň, tak by nám ji vyndal i s pouzdrem. A jak jsem říkal, palcová pojistka, která funguje úplně skvěle. Pojďme se podívat, jak takový pouzdro vypadá v praxi, aby jsme si dokázali představit, jak zhruba funguje to tasení, jak funguje to nandání i vyndání pro ty z vás, kteří nevědí, jak přesně pádlo funguje. Pojďme na to. Takže jsme si ukázali, jakým způsobem se to pouzdro nandává a sundává díky tomu pádlu, který má vlastně tu pojistku nebo tu brzdu na vlastně vnitřní straně, na straně toho pouzdra, tak to sundání je velice jednoduchý. Vykloním do strany, vytáhnu nahoru, krásně to funguje. Hrozně se mi líbí opravdu ta palcová pojistka, která funguje naprosto perfektně. V tuto chvíli vůbec nejsem schopný tu zbraň vytáhnout, to znamená, že když chci, jenom stisknu, vytáhnu, řešit nějakou situaci, následně vrátit tu zbraň do pouzdra. Krásně mi ta palcovka zapadne, jak je vidět, tady mám ten trigger, vlastně ten uvolňovač, to znamená, že v okamžiku, kdy tasím, ruka mi jde dolů, jenom se lehce dotknu, krásně můžu vytáhnout nahoru tu zbraň, nemusím přemýšlet, kde mám vlastně tu pojistku, protože to je opravdu přirozený, podobně jako u ukazovákové pojistky. Sem zkrátka sahám pro zbraň, sám mi na to spadne palec díky tomu, jak mám nastavený úchop, vytáhnu, mohu používat zbraň tak, jak chci. Velice dobře to funguje, to pouzdro zásobníkový, jak jsem říkal, univerzál, můžu si nastavit přesně tak, jak chci, velice jednoduchý. Zkrátka paráda. Jsem moc rád, že jste zpátky. Co na to pouzdro říkáte? Já jsem z něj poměrně ohromený. Samozřejmě ukazovákové pojistky, kloboučkovky, všechno tohle to znám, s tím jsem se už setkal. Tohle to pro mě je poměrně novinka, což samozřejmě nemusí být i pro vás, nicméně já jsem z toho opravdu nadšený, hrozně se mi líbí, jak to funguje. Pokud i vám se pouzdro líbilo, můžete ho používat například na klasické nošení venku. Já vím, je to open carry, nicméně někdo to tak má rád. Můžete to mít například pod mikinou, když je zima, tak to takhle lze samozřejmě nosit. Podle zákonu o zbraních musíme nosit zbraň zahalenou. Pokud jste schopni se tak oblíct, tak i tohle pouzdro k tomu může sloužit. Samozřejmě je to potom i varianta pro policisty, pro osobní stráž a podobné věci. Může to být i střelnicový pouzdro, opravdu to velice hezky funguje. Podívejte se na produkt, odkaz na něj dávám dolů standardně do popisku z toho videa a to jsou vlastně všechny informace, které jsem vám dneska o tomhle pouzdru, vlastně který je
v kombinaci s tím zásobníkovým pouzdrem i tady těma dalšíma drobnostma opravdu skvěle řešený. Pokud se vám líbilo video, jak jsem říkal na začátku, nezapomeňte nás sledovat, protože toho samozřejmě chystáme mnohem víc. Dejte nám like, nechte mi dole komentář, pokud vás něco zajímá, pokud jsem na něco zapomněl, nebo máte nějaký dotaz ohledně tohohle z toho produktu, určitě vám tam rád odpovím. To je pro dnešek vše, já vám moc děkuji za pozornost, mějte se krásně a držte se tam venku. Ahoj!